Zdravím všechny diváky, divačky a především faninky herní série Harry Potter a Relikvie smrti. Dnes možná teoreticky bychom se mohli dostat na konec hry, ale nechci to tvrdit s jistotou, protože si reálně moc nepamatuju, jak vlastně dlouhá ta hra jako je. Moment, ne. Oni po mně jdou, vždy já se chci jít poklidně vzdát panu Voldemortovi do lesa a oni na mě začnou útočit. No co tohle to je? To se mi nezdá zrovna moudré. Ten se vykulil pěkně, ale nevím, jestli jsem to potřeboval vidět v zpomalném záběru. No protože jako příběhově už tady za stolik událostí nenásleduje. Ale nejsem si jistý, do jak dlouhé pasáže tvůrci zpracovali právě to málo, co se vlastně tady už dál nachází. Tady si jako budeme užívat smrti jedů takhle jako naplno, jo? Přímo i říkám, jak jako ve hře Sniper Elite. Tam jste měli záběry na to, když jste jako zasáhli tou sniperkou nějak zajímavě. Průstřelí mozku a tak, ale tady máme akorát borce, jak divně stojí, mlží se a zmizí. Dobře. Zbraní máme teda jako dost. Ale už se mě trošku omrzeli tím, jak je musím použít pořád dokola. Hlavně pokud je musím použít v situaci, kdy chci prostě jenom v klidu dojít do zapovězeného lesa. Kdyby mě nechali, udělají daleko lépe. Mohli jste si ušetřit zdraví, životy a podobně. A je to. Zase se podíváme, jak se vykulí na záda. Doufám, že si nevyrazil dech. Jestli si měl teda vůbec co vyrážet, jestli mu ještě tlouklo srdce. A... aha, chtěl jsem si říct, že... počkej. Oni to pochopili! No, vidíte kluci, že vám došlo, že... chci prostě jenom po klidu dojít nakonec. No, vidíte, že to jde pochopit. Že na tom není až tak nic složitého. Můžu na ně ale zaútočit každopádně? Můžu. Ale oni už po mně nejdou. Tak teď si to zase můžeme vyměnit tu situaci, vy blbečci. Předtím jste na mě útočili, když já jsem chtěl jít v klidu, tak teď dostanete aspoň... na pamětnou. No, ale já se každopádně můžu proběhnout teda nakonec téhleté lesní cestičky a vydat se mezi stromy do zapovězeného lesa. Tak jo. Sbohem, Harry. Once. Twice. Twice. Tak a Harry konečně pochopil, jak je to s tou zlatonkou, nebo on už to asi pochopil dřív, než do lesa přišel, ale co se stalo? Vidíme tady, že už tady nejsme sami. Kromě teda těchhle poletujících kamarádů, kteří si nás ale vůbec nevšímají, protože tady máme takovéto jakoby patrony. Už nás čeká jenom procházka tímhletím lesem, než se dostaneme k pánovi Slavi. To mi nic víc neřekneš, mami? Ale no tak. Lupine. Nebo je to táta tohle? Ne, tohle táta asi, že? Lupin bude až dál. Ano, je to táta. Dying. It's just like falling asleep. Can anyone else see? No. We're part of you now. As you are part of us. There's so much I want to say. Tak z toho moc neřekl, na to, kolik z toho chtěl říct. I'm sorry. I didn't want any of you to die for. And Remus, your son. Others will tell Teddy what his mother and father died for. Someday,
he will understand. But so many. Tonks, Fred, Snape. Remember them as they were. I will try to. Don't mourn them. Their memories remain. I will never forget you. We know. You're nearly there, son. We are so proud of you. Sirius mi jako nic neřekne? Možná jsem to tím, že jsem byl rychlejší, se připravil o nějakou jeho poslední proslov. A vypadá trošku komicky, jak tak vlají pěkně. Se mohli aspoň otočit ti ostatní. A vypadá aspoň všichni stejně. Sirius jsem se ani nemohl moc prohlédnout. Stay close to me. Stay close to me, oni odletají pryč. Harry Potter. The boy who lived. Come to die. Harry, you brave, brave man. Let us walk. Sir? Forgive me, but you are dead, aren't you? Oh, yes. Then I'm dead too. On the whole, I think not. But I let him kill me. And that will, I think, have made all the difference. A bit of him lives in me, doesn't it? Did. It was destroyed only moments ago by Voldemort himself. You were the seventh Horcrux, Harry. The Horcrux he never meant to make. Sir, what about the Hallows? You, Harry, are their worthy possessor, for you do not seek personal gain. You accepted death knowing that there are far worse things in the living world. I've got to go back, haven't I? That is up to you. Remember, help will always be given at Hogwarts to those who ask for it. The Sorting Hat. Neville, who is Hagrid carrying? Silence! From this day forward, you put your faith in me, or suffer the consequences. Harry Potter is dead! No. Now is the time to declare yourself. He saved your life. Well done, Draco. Who will be next? Come now, don't be shy. Now, by stepping forward, he lives to see another day. I'd like to say something. Yes, we lost Harry tonight, but he didn't die in vain. This isn't over! Potter! Your friends, your school, all in ruins. Ruins, Harry! No dobře, dobře, páne zla. Já ti věřím. Tak, tu nás asi čeká poměrně podobná pasáž jako předtím s Shadowhřbetem. Prostě musíme trefovat Voldemorta a doufat, že mu naše kouzla budou něco dělat dostatečně. Dobře, tohle je zatím docela snadné. To jsem mu ubral hodně životu za tak krátkou dobu, ale... mu se prakticky nepovedlo udělat mi skoro nic.
A už je nebezpečnější, takže měl bych víc se snažit používat Protego, abych ty jeho kouzla odrazil. Kde je sak? Jo, tady je, aha. Vidím, že jakmile má ty ruce tak jakoby skřížené, tak v ten moment mu nové kouzla nic moc nedělají. Musím vždycky využít toho momentu, kdy on se jako teprve objeví. To je nejzranitelnější. O, tak teď si se mnou pohrál pěkně. Ale dostávám už docela na prdel, měl bych se začít víc snažit. Hezky se vyhýbá tomu mému konfringu. Teď se ale nevyhnul, haha. Kde pak si? No, zas taková práce s tebou není na to, jak tvrdili, jak jsi mocný teda, zatím. Ale já se bojím, že to ještě není finále. Protože Nagini bohužel ještě stále žije potvora jedna. Hadovitá. Já jsem zase úplně zahodil celé konfringo. To je největší škoda, protože to je takový asi fakt nejúčinnější spell. Ten dává fakt obrovský damage. Ale i tohle umí zavařit. No vypadá to, že se mi to nějak povedlo. Tak v tomhle případě neříkám, že je to vyloženě uvěřitelné, ale... Ale alespoň je reálné, aby Voldemort létal, to zas... Aspoň tohle je pravda. Počkej ty, ale... On mě dohání. Tyjo, tak to mě dostal. Počkej, tak to musím být teda hodně přesnější, protože... Tahle pasáž vypadá teda... Já musím počkat, až bude... Já musím trefit všechno prostě, protože... On je sakra dobrý. No, tenhle oheň asi nefunguje. Tak, honem, dobře Harry. Teď jsme se z toho dostali. Uj, teď jsem unikl teda hodně těsně. Já to můžu schodit celé dokonce. Ježišmarja, chudák Filch, nebude mít práce. To mi ho bude snad fakt i líto. A vypadá to, že už jsem nabral dobré tempo. Že bych snad mohl už zvládnout dokrknout, jenom záleží, jak dlouhá ta pasáž ještě vůbec je. A tohle takové docela oživení, toho musím říct, že neudělali špatně. Tohle aspoň do té pořád stejné akce je něco sice akčního, ale trochu jinak udělaného. Kde pak jsme se to dostali? Bylo docela zvláštní cutscéna teda. Ta tam moc nezapadala podle mě. Aha. Nagini se bude řešit ještě vlastně. Že si zahrajeme nakonec i za posledního hlavní trojice, za Ronalda. A vypadá to, že budeme mít nějakou společnost i kromě hada. Že musíme se dostat asi tím pádem co nejrychleji nahoru. O, ahoj. Opravdu tihle jsou vážně daleko odolnější. Takže si na ně musíme dávat i větší pozor. It'll just ruin it. Okay.
Dobře. Tak to mě docela uzemnila Hermiona teď. To bylo všechno? To jsem čekal, že... A, není to všechno, není to všechno. Já jsem si říkal, že by jenom takhle jeden skupinový nálet. Není tomu tak. Ještě někdo? Ne. Aha, tudy se nedostanu. Nebudu mít tudy nahoru. Jo, můžu jít tudy. Ale vůbec nevím, kam se vlastně dostávám. Jo, tudy jsem přišel, ale ne. Počkej, tudy jsem přišel, tak... No já se ani neschovávám, já se jenom snažím najít tu správnou cestu. Joha, oni jsou pořád tady. Hermiono, vstávej, neválej se, tady bojujeme. Aha, tady to bylo to místo. Tady, jakmile se dostanete úplně blízko stěnám, tak to zaměřování je fakt docela jako nepřehledné a nepříjemné, ale jinak to docela teda jde zatím. Zatím tady moc netrpíme v téhle části. To ten minulý průběh Harryho přes školu byl teda náročnější, výborně. Checkpoint, to znamená, že jdeme dobře. Sice vůbec nevím, jak to mám poznat, protože to tu vypadá všude úplně stejně. Ale... Tak ale trefíš tu lampu už? Děkuji. Nebo louč teda, aby mi zas někdo nepsal, že nepoznám louč od lampy. Nebo říká se tomuhle taky louč? Vypadá to... Já bych to tak popsal tedy. Tak, sem se měl dostat, jo? Aha, potvora hadovitá. We'll have to hold them as long as we can. She's right. Attack! Attack! Tak tohle je docela překvapující, že si v téhle hře zahrajete i za Ginny. To bych asi po těch všech událostech, které vlastně probíhaly, doteď nečekal, ale samozřejmě já si to pamatuju. A taky jsem z toho trošku zmatený, jakoby. Každopádně naším úkolem je teda bránit tohleto nádvoří. Jestli jsem to dobře pochopil. Ano. Dokonce přesně tak je to popsáno v tom úkolu, který jsem si právě na začátku nepřečetl, tak jsem se jenom chtěl ujistit, že vlastně odsud nikam ani nemám jakoby jít. Kvalalých je tady teda požehnaně. Tenhle ten je tu pořádné, to je nový zase. Se vystřídali. Jo, to je kamarád, dobrý. Tak. Čekám další nálet, chlapci, kde jste? A, je to tak, je to tak. Nemýlil jsem se, že přiletí další posily. Tak, doufám, že vás jedno kouzlo vyřídí, tak ne. Hlavně jsem všechny neoznačil, tak se to nepovedlo. Využijeme Expelliarmus, ať ho trošku vyvedeme z míry. A zase použijeme tohle moje oblíbené. Je to fakt nejúčinnější, no. Vyřadí ti tím prostě strašně moc bojovníků ze hry. Samozřejmě musíte dávat i pozor, že jakoby maximální počet, které můžete označit, jsou pokud, myslím si, že 4, možná 5, teď si nejsem jistý, takže tím pádem, když označíte někoho jakoby navíc, tak se vám tím pádem může stát, že třeba jeden ten protivník zůstane naživu tam, kde vy byste jako nechtěli. My to děláme kvůli Harrymu vlastně, já jsem zapomněl. Harry potřebuje více času, aby mohl utíkat kudák před Voldemortem po hradě. Aby na to měl klid. Jo, teď se mi tu dobře odstřeloval.
Tak. Jestli bych se neměl stáhnout trošku do nějaké nižší pozice, jestli tady nejsem moc na ráně. Docela mě štve, jak se tu motají ti moji kamoši, protože já si občas spletu s někým a pak se jakoby nedívám, že na mě někdo útočí, protože si myslím, že to jde z jiné strany třeba, nebo si myslím, že on mě tam pomůže a on přitom předběhl zase někam úplně jinam. Pak na něho zase začnu útočit, protože si myslím, že je to nepřítel. Jsem zvědavý, jestli nás čeká ještě další vlna nepřátel. Nebo třetí fáze, že vlastně už jsme tady měli jeden checkpoint, jestli přijde ještě jeden. Tradičně. Dole. Tohle mi u her jako vždycky vadilo, takové to pasáže, které vlastně jenom uměle prodlužují ten gameplay. Protože kdyby tady ta pasáž nebyla, tak se vlastně vůbec nic nestane. Je to tady jenom prostě na to, aby ta hra byla delší. A upřímně, já bych možná radši hrál o půl hodiny díl, než se, teda míně, než se dostanu na konec hry. Než hrál takovouhle pasáž, protože prostě v těch pasážích, které jsou jakoby nejvíce příběhové, tak tam mi prostě tak nevadí, že je to repetitivní střílečka. Ale tím, kde se dostanu do takovéto pozice, kde to vlastně jako není nic jiného opravdu a už to ani není Harry Potter, jo? Prostě reálně, proč tady Ginny sama fajtí 350 nepřátel? Prostě jenom proto, aby ta hra neskončila po 3 hodinách, 30 minutách, ale 4 hodinách, aby se mohlo říct, že ten gameplay je tak zhruba na tuto dobu. Jo? Já, problém samozřejmě je, že ta hra, když vycházela, tak asi stála tak 1300 a jako doprovodný produkt prostě k filmu, a to je na tom to nejhorší, že jako lidi to stejně koupí, jako já, blbec, že? Stejně to dohrají a stejně nadávají. Takže doufám, že potom až vyjde Hogwarts Legacy, takže to bude lepší, ale mezi tím ještě než vyjde, tak se asi dostanu k Let's Play i jiných her. Že jsem sehnal ty PS2 verze a natočil jsem z toho jenom jeden part a mám jedničku a dvojku v PS2 verzi. Takže to bych ještě velice rád chtěl vyzkoušet si zahrát. Takže je to úplně jiné. A ještě samozřejmě existují verze z PlayStation 1, ty jsou taky jiné, to si pamatuju. Pamatuju si dvojku, jak jsem hrával u kámoši, nikdy vždycky jsem hrál jenom začátek, protože mě nejvíc bavil, že jste tam házeli trpaslíky po zahradě u Ronalda. Takže z prostředí Harryho Pottera není až tak málo a rozhodně nejsou nějak špatné. Hlavně jako myslím si, že ta první trojice her měla své kouzlo. Jinak jak už jste, určitě jste viděli moje video, nebo ne určitě, ale možná jste si pouštěli video, ve kterém jsem hodnotil za mě 10 nejlepších Harryho Potter her, které teď vyšly. Nebo doteď jako vyšly. Za mě nejlepší rozhodně 5. díl, který byl jako super v tom, že jste měli open world bradavice a mohli jste v nich dělat, co jste víceméně chtěli. Ale jinak asi nejkvalitnější hra z Harry Potter světa zatím bylo Lego. Takže by bylo boží, kdyby to Legacy překonalo, no. A věřím tomu, že to zvládne. Teď se musíme zbavit ještě největší stoupenkyně pána zla, tedy Bellatrix Lestrangeové. K tomu nám poslouží tady paní Weasleyová, která vypadá teda na první pohled jako hodná mamina, která se umí ale pěkně nasrat. Každopádně ale s tou hůlkou umí zacházet, takže Bellatrix hnedka vysvětlíme, že to s náma nebude vůbec jednoduché.
že jo. Jo, ale s ním to taky nebude jednoduché, takže bych se si měl chvilku chrýt. Protože ona, když zasáhne, tak to bolí. Ale teď jsem ji docela naložil, si myslím. Ale musím na to dávat pozor, musím aspoň vždycky jednou za čas se o to vyblokování pokusit, protože jinak to bude špatné. Ona totiž dost ubírá teda. Dost to od ní bolí. A tak teď jsem se nechal vybejtit takzvaně na to, kde stála. Tak, kde se objevíš teď? Doufám, že jsem to mačkal dostatečně, povedlo se. Molly, ty si teda drsná dnes, ale. Toto teda nevypadalo moc na to, že se smála tady tenhle obličej. Kde je, sakra? Tady. Teď jsem ale dostal těžce na prdel, teď se musím bránit teda. Ale ona už taky nemá moc z čeho žít. Moc životů jí nezbývá, tak doufám, že se už teď jí zbavím. To už by mohlo být, tak ne, ještě jednou se přemístí, potvora jedna, ale co teď? No, teď to vyšlo, mám takový pocit. No a vypadá to na náš poslední souboj s pánem zla, který už bude, doufám, rozhodující. Tak mu teda ukážeme, zač je toho hůlka. Nevím teda přesně, kam mám jako běžet, nebo tak, tak budu se snažit na něj spíš útočit, než se někam pohybovat, protože jsem docela zmaten z téhle lokace. No, vidím ale, že mu to dalo docela zabrat, že není úplně spokojen. Jo, Harry se tam přemístí, on je totiž chytrý kluk. Občas mu ji něco vyblokujem, to bude asi dobré. Štve tě to, co? Že dostáváš. Já si ti nedivím, celou dobu se tady vychloubáš, jak seš dobrý a nic z toho. Musíme jenom rychle switchovat spely a dávat jich co nejvíc za sebou. Protože to je vlastně celá taktika. Poslad už ho dostanu, kde jsi? Ale teď pořád žije na Gíny, ne? Teď vlastně oni ho nezabili. Tomu musí ještě dojít. Tak kde seš? Srabe. Always. Tak tohle bylo zajímavé zase, tady ty loadingy opravdu někdy jsou tak střížené, že téhle hře fakt jako oproti jedničce ještě furt dobrý, ale jako překvapí to, no. Why do you live? Because I have something worth living for. You were right.
The Elder Wand will always fail you. It belongs to me. I killed Snape. The Wand's allegiance was never to Snape. Let's end this the way we started it. Together. I told you! It's useless to you! Vypadá to na ten opravdu poslední souboj, no. Počkej, já musím mířit pořád na Voldemorta, jo? Jestli jsem to dobře pochopil. To vypadá, kdyby jsi to zasekl, teď ta hra. Stalo se to nebo ne? Jo, chápu, no dobře, jo. To vypadalo, že jsi to zasekl. Musím mířit prostě, aby to mířilo na něho to světlo. Takhle, ano. Ne, tady, to prostřed, ano. Ano, přesně takhle. Tak, ano, už se tam blížíme, už to skoro bude. Jo, ty jsi odolný, ale člověče, to musím ještě zabrat. Když tohle to vlastně by se ani nemělo teď stát, ne? Když já mám Malfoyovu hůlku a on má hůlku s Fénixovým perem, i když vlastně to Brumbalov obraz to pak říkal, vy dva jste zašli v magii tak daleko, jak nikdo jiný nezašel ve svém spojení magickém, to je pravda, takže klidně je to reálné, nevím. Nikdo vlastně neví, protože tohle byl tak komplikovaný průběh života těchto dvou lidí, že by bylo potřeba jeden z nich už ukončit, že jo? Exactly leaving the place better than we found it, are we? Why didn't it work for him? The Elder Wand. When Voldemort killed Snape, he thought the wand would become his, but it never belonged to Snape. It was Draco who disarmed Dumbledore. From then on, the wand answered to him, until I disarmed Draco. But that means... It answers to me. What do you reckon we should do with it? Train with Rose soon as well, if you go. Don't wish their lives away already, Ron. Hopefully their time at Hogwarts will be less eventful than ours. A je to tady. Konec tohoto příběhu zaznamenaný v podobě této herní série a dokonce vlastně tímto jsem nahrál vlastně alespoň každý jeden ten díl v nějaké videoherní podobě, protože existují samozřejmě i různé interpretace jednotlivých dílů, především těch prvních třech. Každopádně teď je to
den, kdy tento díl vychází, kdy jste mohli vidět, nebo můžete teď zhlédnout vlastně kompletně celou sérii Harryho Pottera na mém kanále v podobě her. Takže já, už vlastně mi dochází content, už se těším, až vyjde to Legacy. No ale samozřejmě to není jediné to, co tady tvořím, tyto herní videa, tak doufám, že se tady společně uvidíme buď u nějaké samozřejmě, možná i té hry, ale spíše u nějakého dalšího videa, které se zaměří na svět Harryho Pottera a jejich příběh. Tak se zatím mějte a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.